انا من وقت زبط لايك اور بير كومنتار Perdão. Eu posso só rezar, por. Ah, que eu. Bol som rozhraný. Thank you.
To hajzu. Kurwa. Ich die können das sind Sachen und Ufer. Die heißt so.
Topić. Twoje parcha. Wow. Parcha na tej ryby. Zyp. Aby się skapał do rana. Jestem tego sklamą, tak dostanął przez pieczu. Ma. Battle Royale. Battle in style.
Yes, yes. Dal jsem to. Dobře, tak na prdel. Tak, pokud chcete další díl, nebo chcete pokračování, nezapomeňte dát like, odběr, komentář. Napište hashtag, hashtag, ale jistě to teďko jmenuje ta hra, a dejte mi odběr, samozřejmě, a vynáhnete otevřený video. Zatím, čau.